Bavili jsme se tady trošku o té nahotě a já jsem se dostal, že si posáhl svoji nahou fotografii do jednoho časopisu, mm-hmm. aby si vlastně ukázala, mm-hmm. jak vypadáš a byl klid. Mm-hmm. Jaký pak byly reakce? Byl ten klid? Žádný. No, takže to klid. Vlastně ano. Splnilo to účel. Splnilo to naprosto účel. Jakmile to není skandál, tak to nikdo nezajímá. Hmm. A to jsem přesně věděla, že se stane. Jakmile prostě jdeš s tím sám prostě, tak to není to ta sensace, není to prostě ta špína, která se najednou objeví a najednou kurva, jo prostě. Je to tak? Je to tak. Takže, a to je s bulvárem, je to samý. A je to přesně, je to samý. Něco zveřejníš, jakmile, jedna přesně, zpráva. Přesně člověk řekne cokoliv, tak už prostě to není tak skandální a já prostě jsem věděla, že v rámci mojí práce, nosím extravagantní outfity. Jsou situace, kdy se může stát, že mi vypadne prso, že bude něco vidět a tyhle věci, je to přirozený, stalo se to tisíce prostě lidem. Takže jakoby já, ta fotografie byla tak krásná a byly to prostě akty pro mýho kluka a ten mi to i schválil, že OK, prostě dej to tam, jestli to tak cítíš, dej to tam. A prostě nic se nedělo. A vlastně ve výsledku je nejvíc vtipný, že doteďka mi ty lidi tu fotku posílají, jakože hele, co mám. Jakože něco skvělého a já napíšu, ano, toto je fotografie, kterou jsem uveřejnila já sama před 2 lety v časopise. A oni, jo, aha, tak to pardon, tak ahoj. Víš, že prostě, že je přesně tak. Takže jako já fakt v tom nevidím nic špatného. Všichni, jako i v rámci přesně toho Naked Attraction. Prostě je to přirozený. Je to přirozený, všichni jak vypadáme prostě jako nahý a já jsem strašně ráda, že ty fotky mám, že budu mít do smrti vlastně vzpomínku, protože tam nejsem vlastně ani moc potetovaná, takže na těch fotkách mám doteďka jako vzpomínku mýho nahýho mladýho těla, ještě nepotetovanýho, což mi přijde jako hezký a ty fotky jsou velice něžný. Já jsem se o tom teď s někým bavila, že já nemám problém nafotit ty akty, ale strašně pro mě důležitý, jaký v tobě vzbuzují ty emoce, jak jsou nafocený, jakou mají prostě energii. A tohle to byly nádherný, prostě něžný, smyslný prostě fotky a já jsem za to jako ráda. Já úplně přemýšlím, jestli kdyby teď se v nějakém outfitu, nebo ti vykoukla bradavka někde, tak jestli by to už vlastně nemělo ten efekt. Jo, tak pozor. A nebo jestli by to bylo, že stejně, ačkoliv to předtím poslala, tak vykoukla bradavka a my to máme první. No jasně, no, to by třeba, asi bylo možná, asi ne? Jo, asi jo. Jako třeba já jsem jednou se myslela, že jsem na Instagram nahrala svoji nahou fotku omylem. Protože jsem si je ukryl. Překlikla, jo. Nejlepší to. To by bylo, kolik mi třeba bylo 18. A měla jsem takovou pěknou jako nahou fotku a myslím, že jsem byla ve vaně nebo takový na postele. A upravovala jsem si jí v Instagram filtr a pak jsem to tam jebla, ne, ty vole. Tak úplně v té vteřině byla hodem smazat, ty vole. Myslím, že to někdo stihne. Jo, určitě si to pár lidí mi to poslali, že to jako uložilo. A ne, já na tyhle věci mám zrovna štěstí. Teď taky jsem taky jedný kámošce, taky jsem natáčela něco kámošku a tohle to a taky tam nějaký blbosti najednou taky vykoukl cecek, viděl, taky to tam bylo 3 minuty, že jo. A, no prostě, a já říkám, jako samozřejmě lidi tohle to vyhledávají, ale pro mě je to jako normálně, není to nic jako extravagantního. Každopádně přišel za mnou dneska můj kluk a řekl mi, že kluci z tiskárny už tam našli jednu fotku, kde mi je vidět kousek cecku. V tom kalendáři. Říkám, no to snad není možný, toto studovali, ty vole, úplně milimetr po milimetru. takže jako opravdu ta nahota je pro mě něco normálního, jako přirozeného.